No, velice roztomilá, protože ten člověk, který mi volal, říkal, Ježíš, my jsme teďka s hrůzou zjistili, že jste tady byl, že jste byl v show asi před 12 nebo 14 lety a že jsme na vás nějak zapomněli. Já jsem říkal, no já taky kvůli tomu nespím. Už leta, dobře. Jako. A přesně jsem říkal, ani tu loutku nemám, tu jsem tenkrát nedostal, to se ještě tenkrát nerozdávalo. Velice si toho považuju, protože tuhle show pana Krause mám hrozně rád, rád se na to koukám a pana Krause mám rád už leta, a takže je to pro mě velká, velká čest, jsem strašně rád tady. Zaplať pánbůh ne, a myslím si, že speciálně u pana Krause je lepší nad tím vůbec nepřemýšlet a čekat, co přijde. Ježišmarja, tak to je složitý. My jsme s panem Krausem jednu dobu docela dost často jezdili s naším společným známým kamarádem Václavem Danielem Kosíkem na takový debatní pořady po divadlech a po kulturních domech. A za tu dobu jsem měl tu možnost se pana Krause zeptat na spoustu věcí, které mě zajímaly. No a tak samozřejmě asi jako taková ta největší klasika je, že samozřejmě jako jak se mu točily ty zásadní věci našeho jako dětství a dospívání. Ať už je to dívka na koštěti nebo pohádka, na kterou si teďka nemůžu vzpomenout, se jmenuje ta Ježíši Kriste. Poraďte mi. Taky si nemůžete vzpomenout. Ale víme samozřejmě s Janem Hrušínským a... No, je to vlastně Šípková růženka, ale... Prostě, no. Takže asi na tohleto tak... Ale my jsme měli opravdu možnost se spolu bavit několikrát, několik desítek minut, hodin při cestě na tu akci a potom zpátky, a ty rozhovory vesměs byly všechny perfektní a bavili jsme se spolu i o politice hodně, vždycky, o různých tématech, a bylo to velice podnětné, protože pan Kraus je velice chytrej a vtipný chlapík. A s tím je vždycky, s lidma jako já, on je vždycky fajn to, že člověk velice rád mlčí chvilku a poslouchá. Bohužel dneska s náma nemůžou být diváci, tak jsme si písničku předtočili, takže teď už se cítím úplně v pohodě, protože já mám vždycky trému spíš z toho zpívání, to je ta moje jakoby činnost, takže já jsem rád, že jsme tím začali a že už tohle to máme za sebou, a teď já nemám trému, protože já si pamatuju, když jsem poprvé šel do show Jana Krause, tenkrát se to ještě jmenovalo Uvolněte se prosím, ptal se mě kamarád, který shodou okolností tady byl taky přede mnou a byl takovej, jak se cítil být zaskočený. Jako ty nemáš strach, pan Kraus dokáže být velice jako kousavý a takovej jako to. A já jsem říkal, z čeho bych měl být jako se bát, jako pan Kraus se mě něco zeptá a odpovím. Samozřejmě je lepší mít v tu chvíli, jako to říct, nemít žádného kostlivce ve skříni nebo něco takového, jakože. Takže já se jenom těším, že si to užijeme. Já taky děkuju.